4 a půl metru pro závodníka ze Slovenska, ale rychle se přesouváme do Polska. 19. Startovní číslo 19, Jakub Žila, KS Wisla ve Wisle. 6 metrů, takže skáče se už zase dále. 20 má Hektor Kapustík, ten je ze slovenské lyžařské. Půl metru i pro Marka Badányho, slovenského závodníka. 19 má Jakub Žila. Jakub Žila, KS Wisla, Polsko. Ještě jednou. 5,5 metru. 5,5 metru pro Jakuba Žilu a